přece jenom teď je pozoruju jakýsi, jakousi změnu. Protože vezměte si jenom tu českou televizi, jak nám tam ubývají některé ty morální majáky. Pan Volner odešel, pan Železný odešel, teď to vypadá, že odejde, pravda oficiálně ze zdravotních důvodů, ale myslím, že o tom by se s úspěchem dalo pochybovat, jakýsi pan Hinek. Neznamená to, že tady nastává nějaký sebeočistný Proces Je to možné, možná, že případy, které vyjmenováváte, jsou, jsou okrajové a, a nevypovídají vůbec o ničem, je to jenom shoda okolností. Ale možná máte pravdu. Mm. Možná máte pravdu v jedné věci. Ale protože ta média úplně neplavou ve vzduchu to jsou jaké knedíčky, které plavou v bujonu, kterému se říká něco jako veřejné klima, atmosféra prostředí, nálada, veřejné pocity, nálady. A ty tam dochází k posunu, k určitému posunu, k určitému vystřízlivění. Jestli hurá nějaký směr, který jsme nabrali v posledních letech, jestli to funguje, jestli nás to nepřichází příliš draho, jestli to neomezuje naši svobodu, například svobodu slova, jestli politika, politický směr, například zelený, nevede k chudobě. Jestli u nás není potlačovaná veřejná debata, politická debata. A v tomto smyslu je možné, že se něco děje. A mohou za to, už si to zase vemu do úst, ti vládnoucí pokrokáři, když tak řeknu, Protože jejich, podle čínské terminologie, takzvaný dlouhý pochod institucemi, který začal na konci 60. let, byl po několik desítek let velmi úspěšný, protože byl postupný, pomalý a prosakoval. Prosakoval do světa institucí, úřadů, politiky, médií, umění a univerzit. Krok za krokem se tam opevňovaly jak pozice, tak i myšlenky. Ale poslední léta tyto skupiny mají pocit, že mají vítězství úplně na dosah a šlápli na plyn dramaticky a zrychlili. Honem, honem. Takže některé změny, které dřív probíhaly v řádu mnoha let, tak teď probíhají v řádu týdnů. To, co se nám zálo bláznivé, nemožné, neuvěřitelné, ještě nedávno tak se o tom mluví jako docela o, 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 o seriózně braném nápadu a, a, a hurák přikročíme k jeho realizaci. A tohle, tohle lidi vidí v přímém přenose a zatímco dřív procházela taková ta metoda vařené žáby nebo salámová metoda, tak tato hurá metoda, musíme to rychle stihnout, rychle, rychle ovládnout celou společnost, celou veřejnost, tak občan, obyvatel, člověk, volič, který na sobě nechal do této chvíle dříví štípat, tak se už začíná ošívat a samozřejmě to ošívání má svou ozměnu, ozvěnu i v managementech těchto médií a nějak to tam prosakuje, nějak je to tam reflektováno, Chci tomu věřit, že třeba tak to může být. Mm -hmm. Říkáte v managementech, ta pokrokovost, ten aktivismus, je to věc, kterou, na kterou má vliv management? Nebo jsou to ti jednotliví redaktoři, ti jednotliví moderátoři, které my nakonec vidíme, slyšíme tu no. jejich práci, pozorujeme to zprostředkování? Nepochybně, nepochybně management na to vliv má, například tím, že nic nedělá a uzavře takovou dohodu se zaměstnanci typu vydělejte, že já tomu velím, já budu se vydávat za toho velikého šéfa a já vám nebudu do ničeho kecat. A tak jsou obě strany spokojené. A v momentě, kdy tato tichá dohoda přestává trochu fungovat a do některých těch pozic manažerských se dostane někdo, kdo po těch lidech opravdu chce, aby aby pracovali, aby si něco ověřovali, aby zvýšili svou profesionalitu a objektivitu, tak najednou, najednou se to přestává líbit a, a může to vyvrcholit i v nějaké personální změny. Nejsem v tomto smyslu nějaký optimista, že bychom viděli kalup v tomhle smyslu nějaký a, a, a rychlou nápravu věcí, ale možná, že se něco malinko začíná dít u těch státních, po vašem, u těch veřejných médií, mají redaktoři, moderátoři, novináři právo, nebo mají je žádouci, aby se vyjadřovali, aby svůj názor prezentovali zrovna v době, kdy je tady vládne osmá velmoc, tedy sociální sítě. A víte, třeba teď zrovna Rada České televize se velmi zabývá tím případem, kdy Václav Moravec, doktor Václav Moravec, řekl o bývalém prezidentu Klausovi, že je gubernátorem Putina. Ve zcela vážném rozhovoru nebyl to satirický pořád, tam bychom to chápali, a já si tedy říkám i z pozice toho člena té rady, co si o to má myslet. Víte, postavení novináře, v, nebo významného novináře v takto významné médiu, to je svého typu obchod, nabídka, služba. A tím artiklem je důvěra. Bez důvěry člověk na takovém místě nemá žádný smysl. Aby vůbec někdo bral vážně jeho slova, tak mu musí věřit. Nemusí mu věřit, že má vždy pravdu, ale měl by mu věřit, že pravdu poctivě chce nalézat, hledat a prověřovat. A jestliže někdo sám podkopává důvěru ve svou osobu tím, že dává hystericky najevo, koho strašlivě miluje a koho strašlivě nemiluje, tak si tím obrovsky škodí. A, a takový, takový člověk pro to médium, které e, operuje s důvěrou, tak začne být přítěží. Hmm. A ten konkrétní případ, chápu, že jste ho popsal takto obecně, ale když vy jste to zaregistroval poprvé, že tento prestižní novinář České televize, toto to řekne o prezidentovi? Ono je to rozdíl, když to řekne člověk, který má ten vliv a sledující. Tak já tohoto novináře pamatuju z doby, kdy byl pečený, vařený v sekretariátu Václava Klauze. V podstatě tam někdy seděl, sedával celé hodiny. A povídal si s, s asistentkami, sekretářkami a trávil tam svůj čas. Cože? Ano tak zajímavé, zajímavé, že tehdy mu spousty věcí e, asi nevadilo a pak mu, pak mu došlo, že by mu to mohlo třeba vadit, že by na tom vydělal, kdyby mu to vadilo, že by tím e, získal lepší image. No, prostě mu to nějakou dobu evidentně nevadilo.